Alright guys, tady je Nutriment. Tomáš Nechutný. Teď jdem právě za Jirkou Měsícem. Víte, kdo je Jirka Měsíc? Jirka Měsíc je ten týpek, jestli se viděl do Bodybuilder, ten jak sbíral ty papírky, jak tam hodil tu hubu. To není žádná prdel. Třeba tady tento papír, kurva! Kurva! Vidíš, a je to zdvihnutí papíru, to je nebezpečné, všecko je nebezpečné u této práce, musíš být pojištěný, pojištěný za každý okolnosti. Tak to je ten týpek, je v nemocnici, vůbec nevím proč, zřejmě zakopnul okoštěm. Zakopnul okoště při zametávání, vůbec nevím co mu je, každopádně jdem vám překvapit, jdem za ním, behind the scenes, Jirka Měsíc, vůbec nevím co to melu, jdeme! Jo. Já už jsme na cestě do té budovy, on nám řekl, že je to v budově K. A my jsme mysleli, že budova K, zlomeniny, další věci, budova K. Kámo, ty vole, jsi nějak nezakopnul okoště Máraka. Kámo, ozařony. Hej, ještě jsem si zasal tu plynou masku, on má ten oblek. Já mám oblek. Přesně tak. To je the outfit, tady proti záření, to jsou ty kaloty s tím uholovem, uhlíkem, helium. A čím. Jak jo, jdem za ním, jdem to zčeknout, tak ještě 200 km tam, takže se uvidíme zítra a u další natáčecí dne. Čau. Čau. Já nic nic říkal, už jsme tady. Já jsem docela posraný. Tam je týpek, který, tam jsou ty zombíci. Kostra. Tam se plazí kostra po zemi. Já už jsem posraný. Ej, pojď, to bude dobrý. Já vím, že máme šašek, ale... Tak to je hrozný. Kámo, my jsme dostali nějaký ty vole ty roušky, aby se nevím proč. Ale je tady radioaktivní oblast, vybouchla tady atomovka. Hej, slyším, je to napište komentář, co dobrý. Hej, jdem za ním a už se někde. No. Do čau, právě jsme tady s Jirkou Měsícem, to už si znáte, to je ten, co sbíral ty papírky v tom The Bodybuilder, pokud si dělal to video. Přišli jsme ho navštívit a ještě pro nás má nějakou závěrečnou zprávu, co vás čeká, nebo kdy vás může čekat, tak jo. Takže jsem v podstatě chviličku teď v nemocnici, což bude končit asi za měsíc a půl a budeme natáčet rozhodně nějaký zase vtipný videa. Něco se podaří určitě udělat a věřím tomu, že nás i něco napadne, něco rozumného. Bude k dispozici i auto, což bude velice zajímavý. Wow. To bylo dvojí. To auto je celkem vlastně na rozbití, jo. To se dá použít. No. Takže se těším a určitě něco natočíme. Podnikneme něco v létě. Tak jo, to bylo všechno. Už se brzy tam můžete těšit na nějaký další videa vtipný, bude tam ta Jirka, to bude v létě. Takže léto, to pojede a to bylo všechno. Tady Tomáš Nechutný, tady Jirka Měsíc. Nejdříve, uvidíme se u nějakého dalšího videa, se mějte, čau. Čau. Wow, wow, takže tak už jdem pryč od Jirky Měsíce, přežili jsme. Dnes to už asi nepotřebuji. Už. Kámo. Kámo. Krásně se dejchá, vole. Ne, v pohodě, všechno v pohodě. Takže pokud se vám video líbilo, to prostě je takový menší vlog, to znáte to, když prostě někam jdem nebo něco se děje, tak to prostě natočíme. Když vás takový lidé zajímají, OK, nemusí být zrovna vtipný, proto to přijde taky na náš druhý kanál. A pokud vás ten si videa budou zajímat, tak klikněte na Tomášovu hlavu. To je odběr, znamená, že můžete dát odběr pro další videa. Tak jo, snad se uvidím další videa. Chceš říct ještě něco závěrečného? No, tak hlavně nedostaňte tuberu. A roušku, ty vole, počkej. Vidíte mě? Prosím tě, prý. Oh shit. Tak a mějte se a čau, wow. Nazdar.